násobení číslem 6, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku, tabulku doplňujte postupně podle barev a pokynů vyučujícího. Doplňovat tabulku, no ta je pěkně velká, tam bude možná horší se orientovat, než dobře počítat. Já už vím, já si vezmu pravítko a já budu postupovat pořádcích a vždycky, abych nestratil řádek, tak si tam takhle položím pravítko. Fajn. Dobrý nápad, uvidíme. Tak, jakou barvičku? Žlutou, vememe to od rohu. Za N dosazuji 0, 0 x 0 rovná se 0. 4 x 0 rovná se 0. 8 krát 0 rovná se 0. Tak, po posunu pravítko, řádek N krát 1 a budu postupně doplňovat. 1 x 1 rovná se 1. 5 x 1 rovná se 5, 9 x 1 rovná se 9. Ale pěkně se v tom vyznám, to je fajn. n 2, za n dosadím dvojku, 2 x 2 rovná se 4, 6 x 2 rovná se 12, 10 x 2 rovná se 20. Ještě jeden řádek ukážeme a potom už vás nechám počítat. n krát 3 dosazuji 3 x 3 rovná se 9, 7 x 3 rovná se 21. Tak, jestli využijete mého nápadu pomáhat si pravítkem, tak budu jenom rád. Ale kdo se v tom pěkně vyzná bez pravítka, dobře se orientuje v tabulce, tak mu to taky přeju a hlavně, ať mu to dobře počítá.